Tak, milí přátelé, kabina je dole. A já vám ten pohled ukážu. Tak. Takže co vidíme? Já slezu dolů, když nespadnu. A vidíme krásně tady ten sací filtr a to koleno do turbodmychadla. To vlastně krásně odlišuje tahle ta partie auto s motorem 638 a 640, poněvadž tady je to do turbodmychadla a odsud sem nahoru do hlavy, zatímco 640 má tady mezichladič, do kterého jde trubka vlastně jako výstup z turbodmychadla. Já teď nevím, jak je to tam namotaný. Jedno jde spodem nebo vrchem, každopádně z mezichladiče to jde teprve do sání a do hlav. No, tady si krásně můžete ještě jednou prohlídnout detail toho rozdělaného motoru. Tady je vlastně uložený v rámu, tady je jeden cylindrblok. Na druhé straně je druhý cylindrblok a přední cylindrblok je vlastně, tady je to krásně vidět. To visí to tady na těch tyčích. Jedna, druhá, ty jsou pověšený v rámu. Tenhle ten šrout to je. Druhý cylindrblok u převodovky je tady nahoře, protože ten motor je vlastně na šikmo. Takže to je tohle. No. Tady je krásně vidět ta partie, která na stovce nějak viditelná není. Tady jsou palivové filtry a nádobka servořízení. To je vlastně schovaný pod tím lehátkem, tak jako vpravo za šoférem, a když se na tom cokoliv dělá, tak vlastně je to ne úplně super dostupný. A tady vlastně vidíte krásně ten panel s tou ruční brzdou, závěrkou, jak to zůstalo vysět tady na těch hadicích. Takže se nemuselo rozpojovat nic. Jediný vzduch, který se vlastně rozpojoval, byl vzduch. A to vám můžu ukázat, to je myslím tohle. To ne, to kecám, to není vzduch, tady u těch budíků. Ale tady ta hadice, tady tohleto, to bylo, to vedlo sem a tady je houkačka a spínač a vedení pro motorovou brzdu. Ta hadice je tady někde smotaná. Už ji vidím, to je tahle ta slaboučka, tenoučka. Tudyma, a to vám konec konců taky můžu ukázat. Trváleček vzduchové motorové brzdy je tady zase krásně vidět. Tady. Vidíte, že vlastně vyjede váleček. Otočí touhle křídelí. Touhletou. Tak a tady to zavírá čerpadlo. Tady na druhé straně je tahle, tady tma, tak to asi není moc dobře vidět. A tahle ta trubka vidět proti té podlaze, tak ta vlastně zavírá klapku ve výfuku, ta je tady. Takhle našroubovaná za turbodmychadlem. Není tam úplně super vidět, ale to není tak důležitý. Tak. Takže. Toliko toto. Tady je vlastně vidět ten pedálový plech s těma pedálama. Spojka brzda. Plyn zůstal v kabině, ten je napojený tímhletím, tamhle se to hejbe na čerpadle, to je ono, a vlastně pak je to napojený povdeném, ten vidíte tady, to je ruční plyn, respektive no, nastavení volnoběžných otáček. Tak, tady ještě jednou detail na ten pedálový plech, který zůstane to, a hřídel volantu, která se nerozpojuje, neboť se to takhle krásně vytáhne z toho drážkování a nemusí si s tím dělat nic. Tak, tady vidíte, a na druhé straně krásně odkrytý to listový péro, na kterým je ta kabina vepředu uložená. No a vzadu tady ta konzola a cylindrblok. Jedna strana a na druhé straně je prakticky to samé. Tak, takže koukneme ještě ze zhora. Převodovka. Tak a tady horní pohled na motor. Tady vidíte odstředivku, kompresor a přední ustřikovací čerpadlo, nalévací hrdlo oleje, ten mechanismus řadící páky.
a jak jsem říkal, tady ty filtry a tu nádobku se servořízením. No, takže asi takhle. Teď budu pokračovat odstrojením motoru a vlastně musím pokračovat i tou převodovkou, protože ta převodovka taky musí dolů. To znamená, sundá se kardán, musí se sundat vejfuk a to je vlastně napojený až tamhle u turbodmechla. To je jedna trubka dlouhá až do tlumiče. Ten je vlastně tamhle pod tou příčkou. No a tak, já už jsem na tomhle autě kdysi dávno měl venku Saharu chladit všecko, poněvadž jsem dělal olejový výměník a ten vlastně ústí, no to tady není tak úplně dobře vidět. Tady pod tou vodní pumpou, tam je vlastně výstup zmazání tou pověstnou hadicí, která dokáže, ono to tam nebude vidět, pardon, dokáže prasknout, tak jenom dokáže nádherně vytéct všechno olej ven. Jo, a tady ještě to je vlastně čerpadlo servořízení, na to se ještě můžeme mrknout. To je tady. Tak a tady je olejový filtr. No. Kdyby jsme měli. Takže tady vlastně vidíte od řadící páky to táhlo, který jde tudyma sem. Sem. Tak a tady jde do převodovky to blíž rámu. Tady tím křížkem. Tohle je ten vzduchový váleček, který řadí půlky. Ono je to na té převodovce krásně vidět, když se podíváte, tak ta skříň je dělená. Tady je ta část s rychloběhem. Tady je ta základní pětistupňová převodovka. To je to, co na 25 trambusech. Říkám to dobře. Ano, 25 silničářský trambus. Tam tahle ta skříň není, protože to má jenom pětistupňovou převodovku. Aby ta převodovka byla kratší a v tomhle místě je vlastně ta svislá hřídel, tam tudy má padá písek, tam to rozmetadlo posypového materiálu. Tak to jenom jako tak pro zajímavost. No, tady ještě vidět detail té odstředivky. No, suchej ten motor úplně není, budiš. Nebyl, ale bude. Takže to je asi tak ode mě vše pro zatím. Já nevím, jestli si budu dělat kafe, nebo dát pivo, nebo budu pokračovat. Byl to docela dlouhý den dneska, takže já zdravím všechny příznivce špatně spálené nafty a sledujte kanály Jasnavždy a uvidíte, jak to bude pokračovat. Tak zatím ahoj.